Vítám štenáře Model Hobby magazínu u dalšího představení modelu kategorie Kravler, kterým je tento krásný malý Temper ECX, i když krásný, je takový, jako kdyby jsme ho dostali mezi svěrák a trošku ho zcukli, tak samozřejmě tomu odpovídá i ten vzhled. Nicméně je to takový malý zajímavý model, který by teoreticky mohl pobavit i pracující v kanceláři nebo malé děti s dospělým dozorem doma při zdolávání nejrůznějších malých překážek. Tomu temperovi všeobecně je dodáván je v RTR setu, to znamená, ten set je kompletní, najdeme v něm plně osazený model, dále vysílačku, která je taková netypická, ruční, malá a nabíječku přes USB. V článku se dozvíte, co mi tato USB nabíječka způsobila a tady to rozebírat nebudu. Co ještě k tomuhle tomu modelu říct? Baterie je pod karoserí, na to se podíváme za chvíli a současně si za chvíli zkusíme udělat i nějakou testovací jízdu přes nějaké malé překážky. Tak uvidíme, jak to temper zvládne. Karosery jsme si sundali, ta na podvozku drží čtyřma malýma závlačkama, které jsou opravdu malé a pro moje velké prsty už je lepší skoro na to sundávání si vzít kleštičky. Karoserie je barvená v červeno-stříbrném provedení s tím, že v nabídce je ještě žlutostříbrná varianta. Když se budeme věnovat podvozku, tak konstrukce tohoto modelu nevybočuje od zaběhnutých praxí u Kravlerů, nicméně je přizpůsobena samozřejmě velikosti tohoto modelu, který je 1 k 24. Potěší minimálně to, že dvě bočnice základů šasí jsou z eloxovaného hliníku. Z toho eloxovaného hliníku, respektive z hliníku, je také motorové lože. Zde nahoře se nachází přijímač a regulátor. V podstatě máme zde i vypínač. Vzadu zatím se nachází úložiště pro pohonný akumulátor. Ten už je tady z výroby zpřažen takhle smotán s kabelem od přijímače, nicméně vyndat lze, je tady taková záklopka. Vpředu se nachází mikroservo se servo saverem pro řízení té přední nápravy. Když se podíváme ze spodu na ten model, tak obě dvě nápravy jsou tuhé. Uvnitř se nacházejí samozřejmě diferenciály. Náhon od elektromotoru, který je stejnosměrný a uložený zde, je přes centrální řídele. Nápravy jsou zavěšené tady přes táhla, která jsou na kulových čepech. Toto řešení je myslím si, dobré. A jediný, v čem já spatřuji ten problém, tak to je to uspořádání. Jak si můžete všimnout, tak ty tlumiče jsou třecí, nejsou tedy olejové, což ale vzhledem k velikosti je normální a pruží relativně dobře. Problém ovšem je právě u toho skřížení, což je pro kravlery relativně důležitá věc, protože tady ty táhla, Potom vadí těm klumičům při tom skřižování. Je to možná vidět docela dobře, nebo pokusím se to trošičku nějak líp. Jak vidíte, to skřížení není třeba například jako u toho Nightcrawlera, kterého jsme představovali v minulém čísle World Hobby magazínu, kde to skřížení bylo téměř až 90 stupňů. Tady se to bohužel nestane. Současně u toho přední nápravy, kde je servo, tak je to ještě větší problém, protože to servo naráží do těch třecích tlumičů. Takže to je takový nedostatek. Ovšem od tempera se nepředpokládá zdolávání nějakých obrovských překážek, spíše je to pro zábavu, jak jsem avizoval někde v místě takže samozřejmě uvidíme, až tady připravíme nějakou menší překážkou dráhu, jak to bude temper zvládat. Kola jsou osazená, tady jsou malinké šestihrané matičky, jsou dutá ty kola a e, myslím si, že celkově ten temper nevypadá až zle. Samozřejmě bych uvítal větší rozkročení, i díky čemuž by se dala ta konstrukce vlastně vymyslet, aby ty tlumiče byly zvenku, ne za těmi táhly, ale před těmi táhly, čímž by se op opět zase dala zlepšit možná ta skřižitelnost těch náprav a vůbec ta průchodnost tím terénem. Ještě se podíváme na vysílač. Ten je sice relativně dost malinký, takový ruční a možná se někdo řekne, jestli vůbec to není nějaký hračkový ovladač. Není. Je to klasický pistolový vysílač pracující na pásmu 2,4 GHz. Pravda, je vyroben z plastu, nicméně si myslím, že u této cenové kategorie se nedá očekávat, že bych zde měl pogumované nebo pomechované kolo ovládání. Cílač se drží dobře, jak vidíte i do mé docela velké ruky jde pěkně a potěší samozřejmě plná nastavitelnost toho vysílače. Já to tady otevřu, zde máme tedy kompletní nastavení vysílače, respektive modelů, chybí reverzy, máme zde i trimy plynu a řízení a ty jsou teda tady a v podstatě zde máme dvojí výchylky. Zajímavostí je i dvojí výchylka pro plyn, to jsem zvedavý, jestli bude nějakým způsobem fungovat, za chvíli to vyzkoušíme. A dvojí výchylka pro servo řízení je normální a tady máme vypínač. Takže vlastně tomu malému vysílači nechybí nic zásadního a důležitého, je kompaktní, zde má ještě poutko, můžeme si ho třeba vzít někam s sebou a zavěšený na krku. No, tak zkusme si teda zajezdit. Jo a ještě vlastně zapomněl jsem, že uh vysílače napájen čtyřmi tuškovými bateriemi, ty najdeme v setu, ale docela blbě se tam dávají, protože jsou nad sebou a ty péra, která jsou u minusových spojů, tak samozřejmě vadí tomu při vkládání té dolní baterie. Ale to je takový malý nedostatek, snad se to během vyměňování těch baterií neochodí a neurve. Ale to si myslím, že je opravdu taková malá, malá necnost tohohle z toho. vidíte, žádný konektor pro nabíjení Akumulátoru uvnitř není, takže z tohohle pohledu samozřejmě musíme doufat v to, že ta konstrukce vydrží. Pojďme se teda teď podívat na to, jak Temper zdolává malé překážky. Tak zde už vidíme našeho Tempera, auto máme saktivované. Tady, jak vidíte, tak samozřejmě kolečka se nám otáčejí, můžeme vyzkoušet teď tu dvojí výchylku řízení, máme ji nastaveno na maximum, teď ji zmenšíme, jak vidíte, kolečka se téměř neotáčí. Co je zajímavé, tak v tuhle chvíli mě zajímala samozřejmě ta dvojí výchylka plynu, takže teď ji máme vypnutou, respektive to máme nastaveno na nulu, takže to auto je zhruba asi takhle, takhle vteřinku, takhle rychle. Jo, no. A když se teda vrátíme, tak teď si tu dvojí výchylku zaktivujeme a ten rozdíl v té rychlosti je opravdu docela patrný. Jo? Sami se dívejte, že, že, ten model tedy opravdu je pomalejší, což se hodí při projíždění nějakých těch eh, překážek. Takže my teď zkusíme schválně, jaká je ovladatelnost modelu zkusíme si tady najít na nějaké překážky. Museli jsme si model otočit, takový rejt to nemá. Tak a jdem. Snad to bude dostatečně těžký, aby... Ne, není, tak zkusíme tady. Výborně. Zali jsme takový ty běžní kancelářský věci, co tady máme. Možná je najdete i u sebe doma nebo v kanceláři, to znamená baterie. Máme tady nějaký vodnožů, Teď už se mu dozadu teda moc nechce, tak zkusíme, jak vidíte, brzda je dobrá, model stojí, ani se nehne, tak zkusíme zvýšit výchylku plynu. Yes. A tak to už pomohlo, ten výkon tam přece jenom je lepší. Takže docela, jako musím říct, že mě malý temper překvapuje, že ačkoliv to tlumení a skřížení není tak dobré, jako u skutečných kravlerů, tak zdá se, že mu překážky problémy nedělají. Dáno je to i velkými koly. No, tak já si myslím, že tohle je ideální relaxační nástroj do práce a nejenom do ní. Děkuji za pozornost a těším se při dalším představení nebo testu nějakého RC modelu.